Dobrý den, dámy a pánové. Tohle video je pro ty z vás, kteří se mnou máte lekce. Možná je to v kurzu, možná je to individuálně, ale jestli vás někdy poprosím, abyste jako domácí úkol napsali text, je pár věcí, na které byste měli dát pozor. Mimochodem, tohle video může být užitečné i pro ty z vás, kteří nemáte lekce se mnou, ale děláte online nějaký kurz a učitel vás poprosí, abyste mu poslali nějaký text napsaný rukou. Tak jak to udělat dobře? Takže když píšete doma text pro mě, tak já preferuju, abyste psali rukou. Je lepší, když píšete rukou, protože se potom více naučíte, více si zapamatujete. Váš mozek u toho víc pracuje. Nebo pracuje jinak. Prosím, pište perem nebo propiskou, nepište obyčejnou tužkou. Je dobré, když píšete modrou nebo černou, nějakou barvou, která je kontrastní. Ideální velikost papíru, myslím, je A4. Když vás poprosím, abyste napsali text, který má možná 200 slov, tak strana A4 na to stačí. Samozřejmě každý z vás má jiné písmo, ale je lepší jeden velký papír než 10 malých papírů. Děkuju. Taky je nejlepší, když píšete na čistý bílý papír, bez linek a čtverečku. Linky a čtverečky možná nejsou tak velký problém, ale barevné papíry, tmavé papíry nejsou ideální. Mezi písmem a papírem musí být dostatečný kontrast, aby nebylo těžké váš text číst. A ještě další důležitá věc je, abyste nechali prostor pro mě. Prosím, nechte místo na moje opravy a komentáře. A teď se podíváme konkrétně na příklady textu, jak by to mělo a nemělo vypadat. Tak tady můžete vidět, jaký je rozdíl mezi tím, když píšete obyčejnou tužkou a když píšete perem nebo propiskou. Vidíte vlevo, že ten text není tak čitelný. Hlavně, když nepíšete na bílý papír, ale když píšete na čtverečkovaný nebo linkovaný papír. Tady zase můžete vidět, jaké místo potřebuju mezi řádky. Vidíte, že na těch čtverečcích píšu na každý asi třetí řádek, tam níže. Nahoře jsem napsala text na druhý řádek, ale toho místa mezi nimi není tak mnoho. Takže já potřebuju místo mezi řádky vašeho textu, abych mohla ukázat, kde jste udělali chybu nebo jaké správné slovo tam musí být. A někdy taky ukazuju, jak změnit pořádek slov a dělám šipky. A na to všechno potřebuju prostor. Tady můžete vidět, jaký to je problém, když píšete hustě, když nenecháváte místo. Tam vůbec nemám možnost vám tam jasně něco opravit anebo komentovat. A teď si řekneme, jak uděláte dobrou fotku textu nebo na co dávat pozor.
Takže jak váš text vyfotit? Jeden problém může být světlo. Není dobré, když fotíte text a na papíru je velký kontrast mezi světlem a stínem. Například tady venku svítilo slunce a já jsem položila sešit tak, že horní část textu byla ve stínu a spodní, jak vidíte, tam bylo světlo. Někdy studenti používají lampu, ale například polovina textu je ve stínu a polovina je silně osvětlená. To není ideální. Prosím, foťte tak, aby světlo bylo pokud možno konzistentní. Například takhle. Jo, to je dobré tohle. Další věc. Vyfoťte celý svůj text. To je logické, ale někdy se stane, že studenti neskontrolují fotku a například tady na té fotce vpravo nejsou konce slov nebo konce vět. Takže dejte pozor, abyste vyfotili všechno. Někdy fotí studenti tak, jak to vidíte tady. Používají rozměr fotky takový, jako to vidí na mobilu. Ale myslím, že lepší je vybrat poměr 3x4, ne takovou dlouhou fotku, jako vidíte tady. Ano, mám nahoře a dole místo na nějaké komentáře, ale obvykle tak mnoho místa nepotřebuju, takže to je zbytečné. Fotka může vypadat asi nějak tak. Mám trochu místa vlevo, nahoře, dole, vpravo ne tolik, ale to mi stačí. Takže vyfoťte celý text, nechte okolo trochu místa a dejte pozor na dobré světlo. A samozřejmě potřebuju, aby vaše fotka byla kvalitní a ostrá. Když vaše fotka není dobrá a já tam potom píšu, dělám komentáře a uložím fotku, ale ty komentáře jsou potom takové zkreslené, takové rozmazané a pro vás potom je těžké přečíst, co jsem to tam změnila, co jsem to tam napsala. Takže zkontrolujte, že ta fotka je dobrá. Tohle to je příklad fotky, která je čitelná, ale vidíte, že je to rozmazané, že tam jsou ty pixely, takže to není dobrá fotka. No a co potom, až vám text vrátím? Já v tom textu udělám nějaké opravy, komentáře, změny. Prosím, pozorně, dobře si přečtěte, co jsem opravila. A jestli tam je něco, čemu nerozumíte, tak se mě zeptejte, napište mi. Někdy tam já sama nerozumím, co jste napsali a v textu udělám otazník. To znamená, že nerozumím, co jste chtěli říct, nebo nerozumím formulaci. A někdy taky nemůžu přečíst, co jste napsali. A důležitá věc a důležitá část vašeho učení, doporučuji přepsat celý text ještě jednou. To znamená napsat ho do sešitu nebo na nový papír a opravit ty chyby nebo ty formulace, které tam nebyly správně. Věřím, že nestačí opravit chyby ve starém textu, hlavně jestli jich je hodně, tak je to potom takový chaos, není to hezké a když to budete číst za nějaký čas, tak možná sami po sobě nepřečtete, co jste napsali. Takže, jak jsem řekla, ten svůj text si přepište do nějakého sešitu
a opravte v něm chyby. Nemusíte psát úplně nový text, jenom opravit chyby, které jste tam měli. No a myslím, že je důležité vám říct ještě něco. Než vůbec začnete psát, tak si prosím dobře přečtěte zadání. To znamená, přečtěte si, co od vás chci. A jestli nerozumíte, tak se zeptejte. Můžete se zeptat jiných studentů, jestli máte lekce v kurzu, nebo se zeptejte mě přímo na lekci, nebo mi můžete napsat i po lekci, jestli potřebujete zkontrolovat, co přesně musíte psát. A jestli je v úkolu minimální nebo maximální počet slov, tak to musíte dodržet. To znamená, jestli vám řeknu, napište minimálně 100 slov a vy napíšete 80 slov nebo 50 slov, tak to je špatně. To není dostatečné. Ale jestli tam je, že musíte napsat maximálně 150 slov a vy napíšete 200 slov nebo 250 slov, ano, někdo píše hodně, tak to taky není dobré. Dávám vám minimální a maximální počet slov proto, abyste trénovali na zkoušku, na test. Když ve zkoušce napíšete příliš málo slov, možná nedostanete žádné body, nesplníte úkol. Ale když napíšete moc slov, příliš mnoho slov, tak to je taky špatně, protože tam můžete udělat více chyb a každá chyba je potom počítána a můžete za ní ztrácet nějaké body. Takže se naučte dodržovat počet slov. A prosím vás, i taková ta krátká slova, jako je z, s, k nebo si, by, se, to se taky počítá jako slovo. Jo? Tak, já vám moc děkuju, že jste se podívali na tohle video, protože nám to pomůže i vám, i mně, abychom psali a četli lepší texty. Děkuji za vaši pozornost a přeju vám hodně štěstí při psaní. Mějte se krásně, nashledanou.